Ahoj, vítejte na baru. Já jsem Tomáš, barman, který míchá koktejly s rohlíkem. Dnešní drink Bramble. Bramble byl vytvořen v Londýně, a to v roce 1984 známým barmanem Dickem Bretzlem. V té době Bretzel pracoval v jedné z nejdražších částí Londýna, v Soho, a to v baru, který se jmenoval Fred's Club. Chtěl vytvořit klasický britský drink. Vzpomínky na jeho dětství ze sbírání ostružin mu dali impuls na to vytvořit drink právě z ostružin, čerstvé limetkové šťávy a taky ginu. Tento drink se stal velmi populárním v Londýně a pak samozřejmě i ve zbytku světa. Pojďme na jeho přípravu, která je velmi snadná. Jako první si předchladíme sklenici. Dáme pár kostek ledu, zalijeme vodou. Ledová voda vždy chladí lépe než ledové kostky, jelikož se lépe dotýká stěn. Dáme na stranu a jdeme na šejkrování. Opět naplníme ledem a přidáme ingredience. 4 cm ginu. Dva centilitry čerstvé citronové šťávy. Citron si opět poválíme, aby jsme získali co nejvíce šťávy. Použijeme list na citrusy. Dva centilitry jsou obvykle z poloviny citronu, ale je lepší si to někdy odměřit. Centilitr cukrového syrupu. Vyrobíte si ho doma jednoduše, 1:1, 500 gramů cukru, půl litr vody. Zašejkrujeme a domácí ostruživný likér si necháme na konec. Vylejeme vodu a dáme drcený led. Přilejeme obsah šejkru pomocí sítka. A nadávkujeme centilitr ostružinového likéru. Vyrobil jsem si ho doma a recept můžete najít na našem webu na baru.cz. Ozdobíme ostružinou a můžeme servírovat. A populární Bramble na světě. Nádhera. Na závěr si můžeme říct, proč právě Bramble. Vychází to ze skutečnosti, že ostružinové keře se v angličtině nazývají Brambles. A právě proto tento název drinku. Pojďme si ho ochutnat. Vezmu si brčko. Všechny drinky s ledovou tříští se servírují v podstatě s brčkem. Hůře by se nám to pilo bez brčka. Úplně fantastická svěžest. Umím si krásně představit, že jste někde na chatě, na terásce, vyrobíte si domácí ostružinový likér, podle našeho receptu samozřejmě, a namícháte si takhle skvělý osvěžující drink. Vezmete gin, citronovou šťávu, trošku cukru a zalijete ostružinovým likérem. A nebojte se té přípravy drceného ledu. Jak jistě víte, do útěrky dáte pár kostek, rozmátíte paličkou a pak už můžete servírovat. Já se na vás budu těšit i příště, kde jinde než na baru. Tak ahoj! Veškeré barmanské potřeby, které jste viděli v pořadu na baru, najdete na barman.cz.